Dorian Pridal. Ještě před vstupem do oktagonu nezbytná kontrola s rukou. Respektive v podání jednoho z rozhodčích, kteří dohlížejí na bezpečnost celého dnešního gala večera. Je tu 13 zápasů, 9 vítězství, 4 prohry a dvakrát odcházel z ringu nebo z klece jako vítěz KO. Dámy a pánové, Tomáš Kuzela! A tady už máme soupeře Doriana Pridala, 26letého českého bojovníka, člen klubu Gladiátor z Prah, Tomáš Kužela. O 5 let mladší než jeho rakouský soupeř, ale co se týče zápasové statistiky, tak o něco zkušenější gladiátor. Tomáš Kužela zatím má za sebou 13 zápasů s vysoce pozitivní bilancí. 9 vítězství a pouze 4 porážek. Z těch 9 vítězství dvakrát dokázal Tomáš Kužela svého soupeře porazit KO. Chlubí se titulem mistra České republiky z roku 2006. Základní pravidla ultimátních zápasů jsou velmi, velmi jednoduchá. Dovoleno je téměř vše. Říkám téměř, myslím to skoro doslova, protože podle toho, jak se všichni bojovníci dohodli před začátkem tohoto gala večera, kromě v podstatě hodně nesportovních věcí, jako jsou údary do zátylku, údary loktem do hlavy, nebo píchání do očí, tahání za měkké tkáně a tak dále, je dovoleno téměř vše a začal už nám první zápas. Rakušan Dorian Pridal je teď v sevření našeho borce. Snaží se z toho sevření jakýmkoliv způsobem vymanit. Rozhodčí pochopitelně ještě kontroluje, zda tam nedochází k nějakým nepřístojnostem. Dorian Pridal po té, co se dokázal vysmíknout Tomáši Koželovi, zdálo se, že na chvilinku měl navrch, ale už jsou oba borci znovu na nohou. Zdálo by se, že v tuto chvíli oba gladiátoři odpočívají, ale jakékoliv polevení v koncentraci znamená nemilosrdné KO od určitě velmi dobře připraveného soupeře. Tomáš Kožela pokusil se znovu zaútočit na Doriana Pridala. Co se týče hmotností, tak jsou na tom oba borci přibližně stejně. Dělí je 2 kilogramy. Dorian Pridal byl chvíli ve výhodnějším postavení, ale Tomáš Kožela znovu se dokázal ubránit. Tomáš Kužela teď několikrát inkasoval úder do obličeje. Z
těchto záběrů se zdá, že už toho má dost. Jenže ani Dorian Pridal nevypadá úplně nejsvěžeji. Zatím ani jeden z gladiátorů nemá nějakou výraznou převahu. Obecenstvo se probouzí. Snaží se vybičovat českého reprezentanta k větší aktivitě. Tomáš Kužela se dostal na nohy a už to pro něj vypadá mnohem, mnohem lépe. Přestože ho teď Pridal natlačil do té klece, ale Tomáš Kužela je zdá se z nejhoršího venku. A uvidíme, zda oba gladiátoři počkají na závěr prvního kola. Připomínám ještě jednou, budou se zápasit dvě pětiminutová kola. V případě, že zápas neskončí technickým KO nebo KO. Rozhodčí v kleci před chvílí vybízel oba gladiátory k větší aktivitě. Tomáš Kužela teď přidal údery kolenem. Karlovarští diváci skandováním Kužela, Kužela pobízí ještě jednou českého reprezentanta. Končí první kolo. Chvíli to vypadalo, že Rakušan bude mít lehce navrch, ale Tomáš Kužela vždycky stihnul vstát a dokázal se ubránit. Mezi jednotlivými koly je pouze minutová pauza. Oktagonu je vše připraveno na zahájení druhého kola. V zápase v kategorii do 85 kg holohlavý český borec Tomáš Kužela se zatím statečně pere a teď velmi důrazným způsobem atakoval Doriana Pridala a znamená to, že zápas končí KO. Vynikající údery nohou na hlavu rozhodli o tom, že prvním vítězem večera ultimátních zápasů v Karlových Varech se stal český reprezentant Tomáš Kužela. Doslova jako uragán vtrhl Kužela do druhého kola, zatímco ta první pětiminutovka byla víceméně zahřívající. Oba gladiátoři se postupně oťukávali. Do druhého kola nastoupil s drtivou ofenzívou Tomáš Kužela a svého rakouského soupeře Doriana Pridala, který teď děkuje karlovarskému publiku. Doslova do písmene nohou se střelil a připsal si vítězství.